Hrochovy teorie potvrzuje i to, že by 5 z 5 tvůrkyň tohohle pořadu mohli v klidu bodovat v soutěži Český chlap 2020. Přihlásit se může každý, kdo alespoň jednou v životě sekal dřevo, přivrtal poličku, vyměnil olej v autě nebo složil skříň z IKEA. Sláva! Za to v soutěži žena regionu bychom si ani neškrtli. Tam je totiž potřeba mít rodinu, nezištně se obětovat, dřít jako Bulhar a přitom zůstat obyčejná a příjemná. Takže když se ti něco nepovede, radši na to neupozorňuji. A hlavně si proboha nestěžuj, že toho máš moc. Usměj se, baby! Zůstaň sedět v koutě, oni si tě regiony najdou.